Zdraví vás Franky Vojtíšek, dvojnásobný mistr Velké Británie, dvojnásobný vicemistr Evropy tahačů a dvojnásobný účastník Rally Paříž-Dakar. Zvu všechny příznivce motorsportu na závody mistrovství Evropy tahačů na Slovakia Ring, které se pořádají 15. a 16. 7. 2017, kde budu startovat za Rebaj Stars Racing Team. Tyto závody tahačů se jdou na Slovensku vůbec poprvé. Srdečně bychom vás chtěli společně s týmem Rebaj Stars Racing pozvat na tyto závody a popřát hodně krásných zážitků.